Já jsem neviditelný. Počkej, si to ještě. Kum na tohle! Na co? Ten obraz. Vata. Tak hele, pozdrav lidi. Čau! A jdeme do toho výtahu! Moment, počkej, jo, už jsme tam našli. Kum na tohle! A máme tady to. Tohle na to! Mám baterku, jo? Vidíš tohle? Vidíš ten obraz? Oh! Tak jde do toho výtahu, jdeme! No tě zabil. A prostě mě se tam objevil ksicht toho chlapa. Viděl jsi to? Kde jsi? Na spawnu, tebe to zabilo. Pojď sem, dáme! Já se bojím! Kámo! Kámo, ale viděl jsi to? Mě to zabilo, kámo! A tebe? Kámo? Haló? Pozor, to bude horor! Já taky! Viděl jste, co tam bliká? Já se bojím! Co to je? Co to je za zvuky? Slyšíš to? Co? Slyšíš ty zvuky? Tebe. Tak si to zesil si to, kámo. Jo. Jdeme tam. Zesil si to. Pojď. A zesil si to. Já to mám. A slyšíš to? Jo, tak pojď, jelej. Kámo, já se bojím. Jak se tam objevila ta kočka. Jo, čau. Já se bojím, kámo. Já jsem srám do píči. Co to je? Já tam nejdu! Ty jsi creep! Tam je řezák, kámo! Utíkaj! Viděl jsi to, kámo? Já mě to hodilo! Kámo, on tě chtěl podříznout! Kámo, viděl jsi to? Mě to zabilo, kámo! Kámo, byl jsi z toho taky na prášky? Kámo, já jsem se tak strašně lek! Kámo! Tuhle je hezká hudba, kámo! Fuj, ty vole! Kámo, ale slyšel jsi to? A za... Ty krásu, to je hodně strašidelný, co? Já se bojím! Co to je? Je to zabil! Kámo! Zabilo tě to taky?
Kámo! Slyšíš mě? Jo. Kámo, já jsem se úplně posral. Viděl z toho týpka s tou pilou? Já taky mě hodil. Cože tě hodil? On mě hodil. Mě taky, a pak mě zabil. Hele, a víš, co bylo hodně hustý? To ti ani neříkat nebudu. Prostě ta kočka tam, viděl jsi to? Jo. Já se tak leknul. A ty? Jako jsi, je normálně půjší srdce, jak oživo. Kámo. Ne, to byla ta kočka! Končit, ne? Jo, ale to bylo něco, co mě teďka vybavilo.